Zdravíčko, tady peklím po delší době zase z pekárny a dnešní díl by měl být o tom, že si postavím vidra a zabiju ho a získám hvězdičku. Takový je plán, ovšem první obětí v bitvě bývá plán, takže já ho sice mám, ale nelpím na něm. Takže uvidíme, jak to dopadne. Zda vidr vyjde vstříc mému plánu, nebo bude klást odpor. A zabiju ho metodou dlouhá chodba, kterou se před vidrem ustupuje. Akorát, že tady slyším někde příšery. Mohl bych využít tady branchmineových chodeb, ale nevyužiju jich, protože pod nimi může být snadno láva. Oni jsou ve výšce 11 a to je kousek od lávy a může se stát, že vidr, jak rozbíjí kolem sebe všechno, tak vlastně odkryje lávu a já, když ho šikovně zabiju, tak hvězdička spadne do lávy a mám utrum. Takže si tu prostě chodbu vykopu někde výš. Teď jsem třeba 19, já bych šel třeba ještě kousek výš. Někde třeba tady 24 a tady bych prostě začal kopat a doufám, že nenarazím na žádnou jeskyni a podobně, že se mi podaří vykopat možná takových 150 bloků dlouhou chodbu rovnou prostě bez čehokoliv, ve kterého pak uzavřu. Takže se uvidíme za chvíli, až to vykopu. Si zaznamenám pozici 720, řekněme. Takže na takových 600 bych se dostal. Ne, to přibývá. Aha. Takže to bude 80, když tam bude 8, to je minus, jo, to ale je jedno. Takže 800 bude 80, takže někam plus minus 800 padé asi. Jeskyni. A v ní asi pavouka. No jo. A asi nejenom pavouka. Když tady by to ne, to asi nebude končit hned tak. Tak si to tu aspoň osvětlím trochu. No, z hora, z dola, no, tady to bude veselé, ještě tady. Slyším kostlivce, to je radost. OK, odkud jsem sem přišel, někde jsem tu se skočil, vyskočil, nebo tady jsem byl, jo, odkud jsem přišel. Jo. Tak, tady je konec, aspoň že tak. A kde to bylo? Tu? Ne, už jsem to přešel. Tady. Takže já to tady udělám tak, že to tu prostě dostavím. Alespoň tak, abych z toho nespadl. Jeskyně budíš, tady vlastně nemusím, tak to a sekám dál. Ono je to dost dlouhé, já si myslím, že bude stačit 800 nakonec. Bohatě, podle videí, které jsem viděl, tak ono zas tak daleko ten vidr nezajde. Suroviny pozbírám později. Tak, další jeskyně. OK. Takže jsem se prokopal na souřadnice 800, což je nějakých jenom 50 bloků zhruba od konce této chodby. Cestou jsem objevil dvě jeskyně. Tady si to zase trochu osvětlím.
nějaký klid, nikde žádné příšery. Tam je slime, takže slime chunk. Někde. A tady si teda postavím někde toho vidra. Tady je konec. Jak to tu vypadá? Ještě to vede dál? Ne. Tady je konec. Škoda železa. To vidr svým výbuchem prvotním rozbije. Tak si ho vemu. Tak. A tady je konec, takže to ještě dosekám. Tak. A tady bude vidr. Uhlíčko. Slime přece jenom dorazil za mnou. Fakt. Vytrvalý. Tak dík za slime blok, či jak se tomu říká. Ještě uhlí. Dobře, zbytek tam nechám. Ještě tady to železo. Tady jsem jiná neviděl. Tady jenom. Aha, ještě. Dobrý. Tak. No. Nuže. To se dělá ze soul sandu. Dají se dva a tři a navrch, jasně. Tak tady uděláme ještě trošku místo pro pana vidra. Vezmu si soul sand. A teď nevím, jeden, dva, jo, takhle ještě tu teda. Nevím, na kolik kolem něj musí být místo. Tak. Ručičky. Aha, a pak budu utíkat tudy a budu po něm střílet z luku a nakonec opraštím mečem. Takový je plán. Jsem zvědav, jestli o to všechno přijdu, a jsem se moc neví, ale to už je v celku jedno, zas přijdu navíc o sekiru a lopatu, no, případně. To už moc nevymyslím. Takže tři hlavy připravit. Jo, ještě si připravím jídlo. Možná i kostky se budou hodit, kdo ví. Ale sekírka asi ne. Tak. Najím se ještě předtím. Doplná. Meč mám, nekonečný teda luk, infinity power 1. Tak jo, takže jdem na to. Jedna, druhá. Nahrávat, nahrávám. Tady mám únikové místo. Pojď, je to on. Je to vidr. Vybuchne. Doběhne mu nahoře indikátor zdravíčka. Teď bude boom. Teď to začne rozbíjet. Jo, on mě trefil. To je mrcha. Já jsem si nevzal mlíko, to jsem chtěl, no. On uhýbá nahoru. Tomu nic nedělá, řekl bych. On má ten zrovna odolnost, nebo je nějaký zmatený. No, už jo, už mě zase kousnul vidrem, vidr efektem. Tak to vypadá, že tu na serveru máme pokaženého vidra. Vypadá to stejně jako ten, co zabíjel Zonis s tím oným. tak to je blbý. Vůbec. Na něho nemůžu. No, to mě zase trefí určitě. Mečovat a už mi ubral a já nevidím kudy pryč. Wow. Tak to dopadne asi špatně. Jo. Tak. Kde to jsem? Proč jsem ve zdi? Protože vedle postele jsem se probudil. No, takže
To je super. To se mám. A kde teď? No jasně, tak super, vyhrál jsem. Tak nic. Teleport, neteleportné. Kostku nerozbiju rukou, protože tolik času tady ve zdi nemám. Dal jsem si postel ke zdi a ono mě to háže do zdi. Jak se zdálo. Nenapadá mě, jak se z toho dostat. To cuknutí to vždycky přeruší stejně to kopání. Věci despawnují. No, tak hurá, aspoň tak to. To si děláš prdel. Už jsem byl venku. Super, to se máme. Pěkný rengen. Takže se zkusím odpojit a připojit. Ovšem výsledek je tentýž. Skáču, plížím se, zkouším chodit na všechny strany, je to jedno. Tak jo, tak tolik dneska z pekárny, tak se mějte.